Dobrý den, jsme rádi, že jste si od nás zakoupili mobilní GPS tracker NCL21 a věříme, že budete s produktem nadmíru spokojeni. Abyste využili možnosti trackeru naplno, pojďme se spolu podívat, jak tracker správně využívat. Tracker se ovládá pomocí mobilní aplikace Oni System. Nejprve je tedy zapotřebí stáhnout tuto mobilní aplikaci, a to buď z obchodu Google Play či App Store, v závislosti na typu vašeho zařízení. Mobilní aplikaci Oni System lze používat na zařízeních s operačním systémem Android 5.0 a vyšší a operačních systémech iOS 11 a vyšší. Po prvním spuštění mobilní aplikace Oni System je nejprve zapotřebí si vytvořit nové přihlašovací údaje. To provedeme kliknutím na volbu Vytvořit přihlašovací údaje do aplikace. Na nově otevřené obrazovce je zapotřebí zadat přihlašovací údaje, skládající se ze 4 položek. Majitel, pracoviště, jméno a heslo. Tyto údaje jste obdrželi v e-mailu. Následně vyplníme své nové přihlašovací údaje, kterými se budeme přihlašovat do mobilní aplikace Oni System. Vyplníme tedy svou e-mailovou adresu a heslo. Vyplněné údaje potvrdíme kliknutím na tlačítko Vytvořit. Nyní se již můžeme svými nově vytvořenými údaji přihlásit do mobilní aplikace. Po přihlášení vidíme na úvodní obrazovce svůj tracker. Nejprve se ujistíme, zda je tracker nabitý. Procento nabití lze vidět na pravé straně obrazovky. V případě vybitého trackeru je také zobrazen přes ikonu objektu malý piktogram vybité baterie, upozorňující uživatele na to, že je potřeba tracker dobít. Tracker se nabíjí bezdrátově, a to prostým položením na nabíjecí podložku zapojenou do elektrické sítě. Tato bezdrátová nabíjecí podložka je dodávána spolu s trackerem. Tracker pokládáme na nabíjecí podložku tou stranou trackeru, na které je umístěno logo. Tracker se při plném vybití nabíjí přibližně 3 hodiny. Nabíjení je na nabíjecí podložce indikováno modrou LED diodou. Po úplném dobití pak LED dioda zhasne. Pro sledování či monitorování daného objektu umístíme tracker na dané místo, a to pouhým vložením do hlídaného předmětu nebo přichycením k magnetickému povrchu. Pro sledování objektu se ujistíme, že v záložce příkazy máme nastaven režim aktivace pohybem. Tracker na základě otřesu sám rozpozná, zda je v pohybu nebo ne. Pokud tracker indikuje pohyb, začne automaticky generovat trasu, respektive jízdu, a po skončení otřesu se tato trasa ukončí a uloží. To, zda je zrovna tracker v pohybu nebo ne, poznáme podle piktogramu umístěného ve pravé spodní části ikony objektu. V případě, že objekt stojí, je vyobrazen modrý piktogram se znakem P. V případě, že je tracker v pohybu, probarví se piktogram zelenou barvou. Jednotlivé trasy si lze poté prohlédnout v historii, a to tak, že u daného objektu klepneme na 3 tečky a následně na volbu historie. Na obrazovce vidíme jednotlivé trasy za dané období. Období lze vybírat buďto pomocí kalendáře, nebo kliknutím na 3 tečky ve vrchní části obrazovky. Kliknutím na danou konkrétní trasu si můžeme zobrazit grafický záznam trasy. Barevné rozlišení trasy odpovídá rychlostem objektu v daném čase. Mimo zaznamenané trasy si lze samozřejmě také zobrazit aktuální polohu tracku na mapě, a to prostým klepnutím na název objektu. Pokud chcete pomocí trackeru něco sledovat nebo mít okamžitý přehled o pohybu objektu, přijde vhod nastavit si notifikaci na pohyb. To provedeme v nastavení aplikace klepnutím na 3 čárky v levém horním rohu obrazovky a následně rozkliknutím volby nastavení notifikací. Klepneme na název objektu a zaškrtneme volbu pohyb. V případě, že se začne objekt, respektive tracker, pohybovat, okamžitě vám dorazí na váš telefon push notifikace o pohybu. Děkuji vám za pozornost a přeji hezký den. Více videonávodů naleznete na našem YouTube kanálu. Pokud si nevíte rady, kontaktujte náš non-stop dispatching na info@onisystem.cz nebo telefonicky na čísle 737 900 300.